Dobrý den, dneska tady máme u televizních obrazovek, takže zprávy. Máme tady jedné špatné zprávy. Vraždící masový vrah útočí. Ale my vám to asi celkem jedno. Zachrání vás jenom silikony. Možná, že ho znáte z filmu třeba Screamový 1 nebo Screamový 2. Ale toto je vřízkot. Dále pokračuje. Počasí. Zítra bude až polojasno, zítra bude furt vichřice, táhne furt tam ten, bude tam furt kydat, no prostě. Bude tam furt tohle. Takže tady to je všechno, co bych vám řekl asi o počasí. Dále sport. Hana Jeničková dosáhla největšího rekordu ve skoku na kole, teda na lyžích. Jo. Takže dál, zítra obsáhne celou Itálii tornádo, takže se máte na co těšit. A zítra celé Portugalsko bude zaplaveno. Takže a Španělsko to už prostě nebude. Nějaký kreténi a řekli, že má být konec světa. Myslíte, že bude? Pokud věříte, zadejte mi budou adresu na www.konecvěta.cz a dále pedigree, pardon, teďka jsem celá přepracovaná, bude nová značka Cocky Crips. Takže prostě lahoda, bude tady křupinka, jako jo, tady je prostě křupinka. Tady to je plněné čokoládou. Takže je to velice účinné jako zaražení vaší celulitidy a zaražení k vašich prdů. A dál. Takže musím vám říct tohle. Vyšli jste základku? Umíte dál fyziku? To se dozvíte, když uděláte nejlepší písemku. Takže vám teď přečtu. Míček se po dopadu na nehybnou tenisovou raketu odrazí téměř stejnou rychlostí. Jakou na ní dopadl, když se ale raketa pohybuje proti míčku, míček se odrazí s větší rychlostí. A teplota vzduchu vyroste? Pokud víte, hlašte se u nás na 736 194 041. To je všechno. A dále tady dneska. Tady to obsáhne tady Praha, prostě jo, Kotvaldov. Takže tady to okolo Rožmberka to potáhne až sem, k slovenské Veskydy, až sem prostě. Takže tady to bude zaplaveno, tady to, okolo, tady, jo, vidíte to, tady, počuje, jo. Tady, tady, Nový Trank, tady to bude, Zatopanie, Valická jeskyně, Černý váh, jo, víte to ne? Ano. Dunaj, Běry. Prostě tady to bude zatopený. Tady možná přežijete. Když polezete sem, tak tam určitě hnete. A tady, vidíte to tady? Tady už to je zatopené. Děkuji. Naschledanou. Příště u televizních novin. S Hanou Jeničkou a s Gavinou Novou. Naschledanou.